a bude jí přednášet paní doktorka Kristýna Drozdová, která je psychiatrička, psycholožka a certifikovaná učitelka mindfulness a absolvovala psychoterapeutický výcvik v satiterapii, 20 let pracovala na psychiatrii v Havlíčkově Brodě a teď vede vlastní praxi. Takže ji prosím přivítejte na pódium. Je to tvoje, Kristýno. Děkuju moc, děkuju za pozvání do tohohle krásného místa mezi krásný lidi s krásnýma tématama. A my bychom, nebo já bych teď uvedla takový téma propojení všímavosti a psychoterapie, protože to je něco, co já žiju. Já jsem psychiatr, psychoterapeut, vystudovala jsem teda i psychologii, ale našla jsem se v satiterapii v roce 2000. A potom jsem hledala, jak se realizovat dál, takže jsem se stala učitelkou MBSR programu a pořád ho učím. Včera jsem měla druhý setkání. Protože jsem zároveň psychiatr a psychoterapeut, tak mě vždycky zajímalo, jestli taky můžu propojovat i tyhle věci, které jsem se naučila s všímavostí nebo v programu MBSR nebo v satiterapii, jak to vlastně dobře aplikovat v praxi. A protože mě baví i neurovědy a různé takové věci doplňující, tak jsem takový zvídavý tvor, takže hledám i různé články a různé věci, které by mi vysvětlily to pole a takový ty diagramy, které se překrývají, psychiatrie, psychoterapie, všímavost. Takže to bude dneska naše téma. Posunuje se to? Nefunguje mi to? Bez vás, skvělý. Děkuji moc, děkuji za technickou podporu. Takže zpátky. Už jsem chtěla být u dalšího slajdu, jenom aby jsme měli takový plán, mapu, co nás čeká. Tak já bych ráda mluvila, jaký jsou výhody, o tom, jaký jsou výhody všímavosti a její aplikace pro psychoterapii, jestli můžeme propojit všímavost a psychoterapii, jaký můžeme využít v psychoterapii a jaká jsou úskalí, trošičku se zmínit. Uvidíme, co všechno stihneme a budu ráda za jakýkoliv dotazy, protože možná se budete ptát a možná vás k tomu bude něco zajímat a napadat. Tak nic. Co s tím mám dělat, abych to posunovala dál? A nebo můžu si jenom říct o posunutí? Já si budu říkat. Tak poprosím o posunutí. Všichni, kteří máte zkušenost s všímavostí, tak víte, že všímavost je taková metoda, která nám pomáhá vlastně překonat nějaký pracovní modus nebo ten autopilota, pracovní modus mysli, v kterém se trvává většina z nás většinu svýho života. A ona, ta moderní společnost to dost podporuje, protože je multitaskingová, jsme zahlceni množstvím informací a nějakým způsobem musíme ty informace zpracovávat, procesovat a na to nám pomáhá autopilot. On je úplně jako super, protože je ekonomický, šetří energii, šetří čas a my se rozhodujeme celku rychle, ale ztrácíme kontrolu nad svým životem a nad svou svobodou. Takže všímavost nás vrací zpátky do toho přítomného okamžiku a vmezeřuje tam do té rovnice mezi podnětem a reakcí, vmezeřuje naši volbu a naše rozhodování. Poprosím o další slide. Takže my vlastně
Využíváme to prastaré vědění, který vychází ze staré psychologie nebo z nejstaršího uceleného systému psychologického Abhidhamy a využívá mindfulness. Toho si všimli v určitý době i klinický psychologové a psychoterapeuti, že vlastně ten program je užitečný, nebo ten přístup je užitečný. Když bych přeložila do jazyka klinické psychologie, co je mindfulness, tak je to záměrná regulace pozornosti na přítomnost. A je to taky způsob, jak rozvíjet introspekci. Je to něco, pro co v dnešní společnosti není moc prostor. My máme málo kdy čas se zastavit a popřemýšlet si o sobě, ale v těchto okamžicích zastavení ty jsou pro náš život strašně důležitý, protože když vědci jednou zkoumali mozek, to oni zkoumají často, tak zjistili, že mozek vlastně není ani v klidu, úplně v klidu, že když my se nezabýváme žádnou zevní činností, tak naše, říká se tomu defaultní síť, která běží na pozadí, pořád zpracovává informace, které se vztahují k našemu já. My vlastně, když máme volno, tak si přepracováváme svůj sebeobraz, tak jako automaticky. A to nám pomáhá navigovat se světem. A když my nemáme v tomhle čase, v tomhle životě okamžiky na tohle usezení, na tu sebereflexi nebo prostor být jenom sám se sebou, jenom odpočívat, nic nedělat, ale zároveň zapojovat tu defaultní síť, tak vlastně to vede k nějakým pocitům jako neradosti nebo neštěstí, nespokojenosti. Takže mindfulness je cestou, jak se dostávat zpátky k sobě a objevovat nějaký jakoby vnitřní klid. Poprosím o další slide. A tohle je takový hezký obrázek, který ukazuje graf, který ukazuje počet publikací o všímavosti a KBT. Jsou tam roky. A vidíte, že počty publikací o všímavosti zdatně sekundují všem počtům publikací o KBT. Jakoby tak ho doprovázejí ten trend a jenom s jedinou jedinou výjimkou, a to v roce 2019-2020, kdy vlastně počty publikací o mindfulness přesáhly množství těch publikací o KBT, a to protože byla covidová pandemie, protože v tu dobu prostě přišly a se strašně hodilo využít ty postupy mindfulness přes online metody. Tak, poprosím dál. Všímavost, my víme, že vlastně v druhé polovině minulého století nám přinesl operacionální takovou tu základní, my se opíráme o tu základní definici Johna Kabat-Zinn, která vlastně říká, že ta všímavost je uvědomování si, které se objevuje cestou věnování pozornosti, záměrnému věnování pozornosti přítomnému okamžiku, s tím, že ten okamžik neposuzujeme nic z toho, co se objevuje v tom percepčním poli. Takže záměrně v přítomném okamžiku bez posuzování. A to je něco, co je hrozně důležité, co potom využijeme v té psychoterapii, protože kdo z vás dělá psychoterapii, tak ví, že ten postoj terapeuta a i postoj nakonec klienta je vlastně věnovat pozornost nějakým způsobem záměrně v přítomném okamžiku. A to posuzování je často velkým, to přináší přesně to utrpení, když tam je. A posuzování vlastního prožívání je vlastně zdrojem velké části utrpení, s kterým klienti přicházejí do psychoterapie. A výsledkem je, že umíme vidět, slyšet, zpomalit, se zastavit. Ten mozkový Twitter, který běží na pozadí pořád, nám povídá, který je automatický nebo habituální, tak to umíme jakoby zpomalit a vidět a v tu chvíli můžeme být přítomni. A to je taky něco, co jako terapeuti trénujeme a co je dobře, když trénujeme, že jsme mentálně přítomni v té situaci teď a tady s tím klientem, že nepřemýšlíme nad tím,
co tomu klientovi řekneme, nebo co bychom mu měli nejlíp říct, co náš směr říká, že bychom teď měli udělat za techniku, ale jsme prostě mentálně přítomni teď a tady v okamžiku toho potkání s tím naším klientem. A prožíváme přítomný okamžik takový, jaký právě je, a to nám přesně umožňuje takzvaný jasný vědění nebo vidění toho, co se v té terapii děje. My můžeme přenášet pozornost na prožívání sama sebe, na toho klienta, na to místo toho potkání, na ten vztah, co se mezi náma odehrává. A když máme jako terapeuti tu pozornost vlastně vytrénovanou, kultivovanou, tak ji můžeme volně přenášet a můžeme zachycovat všechny jevy v percepčním poli té psychoterapeutické situace. Já vás poprosím o posunutí. Tohle je jiná definice všímavosti, která je ale taky užitečná pro psychoterapeuty. Autorem té definice je Stephen Hayes. A když se podíváte, tak tady já jsem dala jen ten hexaflex, který je takový jakoby příznačný pro ACT, protože Stephen Hayes je zakladatel jedné z aplikace nebo jedné odnože té terapeutické aplikace všímavosti. Podle Stephena Hayese můžeme vlastně tu všímavost chápat jako množství různých procesů, který spolu souvisejí, ale nějakým způsobem oslabují sílu verbálních sítí, protože my všichni fungujeme ve verbálních sítích v mozku. A tyhle procesy zahrnují akceptaci, defuzi, teda odpojení, kontakt s přítomným okamžikem a schopnost transcendovat sami sebe. A vidíte, že to je něco, co v té všímavosti je zahrnuto. My, když trénujeme všímavost, tak si možná pamatujete ty postoje, který zároveň tím trénujeme, tak tam je určitě přijímání, akceptace, ale tady je to explicitně vlastně zdůrazněno, že ta akceptace je důležitou součástí přístupu ke všem jevům a je důležitý být v přítomném okamžiku, tak to je vlastně hlavní rys všímavosti, která potom vede k tomu rozpojení toho pečení mě a mých myšlenek, mých představ, mých prožitků, mých jednání. A nakonec opakovaným vlastně používáním všímavosti k přítomnému okamžiku může dojít k proměně těch souvislostí, které nějak jsou základem mýho self, takže se změní můj pocit já. Poprosím dál. A co je nejdůležitější, vlastně i kdybyste si nic neodnesli z téhle přednášky, tak možná nejdůležitější větou je ta, která tam je. A tady budu potřebovat asi, abyste mi to tam naklikali, aby se to tam vrátilo postupně, potom ty položky. Ještě tam má být, to je obrázek. A teď, když se vrátím k tomu, co je vlastně nejdůležitější, takový jako průlom vlastně, co přinesla všímavost, protože dlouhou dobu v psychoterapii my jsme se, anebo i teďka pořád pracujeme s obsahy, který ty klienti přinášejí do té terapie. My nějak se snažíme, aby oni je kognitivně přehodnotili, aby relaxovali, aby se uvolnili, exponovali a tak dále. Je těch metod spousta, kterými pracujeme v psychoterapii, ale cesty všímavosti vlastně přinesly něco úplně nového. Řekli, ty jevy tam jsou, my je nemusíme měnit, ale my změníme váš vztah, nebo vy sami změníte svůj vztah k těm jevům. Takže my neměníme obsah prožitků, my měníme ten vztah k těm prožitkům. My je máme a my je akceptujeme. My jsme s nimi v pořádku, že je tak máme. A to děláme různými cestami. Tohle jsou terapeuticky účinní faktory všímavosti. Oni je máme tak hezky popsaný takovýma cizíma slovama, ale když bych vám to vysvětlila, tak to dá smysl. Prvním takovým krokem je
dezidentifikace. My se přestáváme identifikovat s těma myšlenkama. A tím, jak my fungujeme v těch automatických reakcích, v těch habituálních reakcích, tak často máme myšlenky, o kterých si myslíme, že jsou pravda a že se to opravdu tak stane a jsme s nimi jako slepení. A my se tím, jak se učíme být v přítomném okamžiku a sledovat ty svý prožitky, myšlenky, pohnutky, tak vlastně jakoby poodstupujeme od těch svých myšlenek a rozpojujeme sami sebe od těchto mentálních jevů. A už to malý poodstoupení, to, že se staneme tím pozorovatelem těch mentálních jevů, tak napomáhá k tomu, aby jsme se cítili svobodnější a mohli se líp rozhodovat v těch situacích. Můžeme taky vědět, že ty myšlenky nejsou skutečné, že to není pravda, že když se něčeho obávám, tak je to jenom myšlenka, tak nejde o ten obsah, čeho já se obávám. A taky tím, jak je sledujeme, jak vznikají, trvají a zanikají, tak vlastně v tu chvíli můžeme zastavit ten proces toho automatického nastávání. A když zastavíme ten proces toho nastávání a jsme jen pouze teď a tady v přítomnosti s nějakým tím prožitkem, tak se mu můžeme konečně exponovat. Protože většina z nás, proč taky chodíme do psychoterapie, protože máme nějakou bolest, nějaké utrpení, s kterým nechceme být a před kterým jakýmkoliv způsobem utíkáme. Ale ono to pomůže na chvíli. Z dlouhodobého hlediska to přináší ještě větší utrpení. A my pak jdeme do té terapie a potřebujeme prostě přijmout, že máme nějakou bolest, vidět ji a teprve až ji vidíme a přijmeme, tak ji můžeme změnit. Takže to je ta expozice, interoceptivní expozice. My se vlastně sami sebe exponujeme těm nepříjemným prožitkům, který jsme nechtěli nikdy vidět, s kterými jsme nechtěli být v kontaktu. Ono, když sedíte na tom meditačním polštáři a prostě vám přijde nějaká myšlenka, prožitek, smutek, tak před ním prostě nemůžete utíct. Musíte se mu exponovat. A každým tím exponováním v té meditační pozici vlastně může dojít i k relaxaci nebo k uvolnění toho lpění nebo odporu. Zvyšuje se naše tolerance, tolerujeme víc a víc těch vnitřních prožitků, vnitřních obsahů a to taky snižuje ruminace. Ruminace jsou další takové jako nepříjemný jev doprovázející psychické utrpení, proč lidi chodí do psychoterapie, chodí a vlastně je to takový jako neúspěšný pokus, jak se vyrovnat se svou zátěží. Lidi, kteří jsou třeba depresivní, tak mají nepříjemné prožívání, jsou hodně smutný a přemýšlejí nad tím. Už zase jsem smutný, dneska zase nevylezu z postele, nic neudělám, to jsem teda k ničemu. Já jsem si to myslel, že tohle nezvládnu a vlastně celou dobu jim jede hlavou takováhle, my tomu říkáme ruminace a je to něco, co zvětšuje jejich utrpení. I tak je jim špatně, protože jim není dobře v té náladě, ale vlastně těma ruminacema si ještě rozdírají tu ránu psychickou, tu bolest, a to je vlastně princip té deprese. Takže my, když je učíme v programu MBCT vidět ty myšlenky jenom jako myšlenky, tak v tu chvíli nemusí být angažovaný do těch ruminací, můžou poodstoupit a můžou ty ruminace ustat. Hodně lidí to vnímá jako velmi úlevný, že konečně přestanou ruminovat. Tak těch lidí z depresí je celá řada. A druhá varianta ruminací jsou worries, obavy, a to mají lidi úzkostní, takže buď to se bojíte toho, co bylo, anebo se bojíte toho, co bude. A máme dvě takové varianty. A to na mindfulness je takovou jako přímou cestou do toho snížit ty ruminace, kterými fakt hodně lidí trpí a doprovází to spoustu poruch. A tím, jak jsme v kontaktu s těmi našimi prožitkama, které jsou i nepříjemné, tak se učíme je akceptovat, přijímat. Takže to vidíte, to je těch, kolik jich tam je, 10 položek, které nám pomáhají, který my trénujeme i v MBSR programu, i v nějakých jiných postupech všímavosti, ale zároveň je využijeme strašně moc v psychoterapii. Poprosím o další slide. A
Kdybyste vůbec nic nevěděli o tom, že je možno propojit všímavost a psychoterapii a měli nějaký jako bazální všímavostní výcvik v MBSR, MBCT, v těch klasických programech, který známe, tak už to vám může obohatit vaši praxi a může vám to pomoct dobře dělat tu práci. A to několika krokama. Tak jednak se naučíte dobře všímavě naslouchat. Ne všichni terapeuti umějí všímavě naslouchat. Ne, mnoho terapeutů přemýšlí o krok dopředu a tím vlastně není teď a tady v té situaci a může se s tím klientem minout. To všímavé naslouchání umožní ten encounter, to, že se potkáme. Taky když my jsme všímaví, tak jsme všímavější v té situaci ke klientovým emocím. Když jsme schopni akceptovat svoje emoce, akceptujeme i ty klientovy emoce. Takže se tam otvírá, je tam otevřenost, taková propustnost větší k těm všem obsahům. A protože implicitně v tréninku všímavosti trénujeme laskavost a soucit, tak to jsou dvě takové jako věci, které mohutně podporují psychoterapeutický proces. I kdybyste nic nedělali v terapii a byli soucitní s vaším klientem, tak i to může být úplně poprvé pro něj, kdy prožije, že ho někdo akceptoval a že ho někdo opečoval se soucitem. Nabízíme klientům základní techniky kultivace well-being, to znamená, že my víme, jak pomáhat v té životní spokojenosti, nebo máme na to know-how, takže můžeme nabídnout, můžeme ukázat. On byl dělaný takový výzkum, kdy se zjišťovalo, že doporučení lékařů fungují nejlíp, když sám lékař tu věc dělá. To znamená, když doporučujete někomu, aby chodil běhat a nekouřil, a vy sami kouříte a nechodíte běhat, nebude to mít moc velký dopad na toho vašeho pacienta. Mnohem větší dopad má, když vy sami žijete zdravým životním stylem. Takže to je takový velký pole, o kterém vlastně mluvil pan docent, že my nejdřív musíme to naučit ty doktory, aby dobře o sebe pečovali, aby podporovali fyzický a psychický well-being a potom oni budou mít mnohem větší dopad na svoje pacienty a klienty. Tak a dokonce v jednom tom výzkumu Michalaka z roku 2019 se ukazuje, on prozkoumával, jak terapeuti používají všímavost, tak zjistil, že více než 80% psychoterapeutů používá nějakou formu nebo postup všímavosti ve své praxi, což je velmi nadějný, že ty dvě věci jsou propojitelné. Poprosím o další slide. Tak a tohle jsou 3 způsoby, jakými všímavost pomáhá naší psychoterapeutické praxi. Vidíte, že můžeme všímavost použít v klientů v prospěch, v terapeutů v prospěch nebo v terapeutický prospěch. To znamená, že můžeme všímavost nabídnout klientovi nebo můžeme všímavost používat pro svoji psychohygienu a nebo můžeme všímavost používat na to prostředí té terapeutické situace. Poprosím ještě jeden slide. Tady to je jenom podrobně vysvětleno, takže já si myslím, že psychoterapeuti určitě využijí všímavost pro svoji vlastní psychohygienu, pro svůj vlastní osobní růst, pro zvýšení odolnosti, protože i my, a zvláště my, protože jsme v pomáhajících profesích, jsme vystaveni riziku vyhoření, takže všímavost je taková věc, která napomáhá tomu, aby jsme nevyhořeli. A tady jenom zmiňuji to učení se nápodobou, když vy sami budete trénovat všímavost, tak ji s nás nabídnete vašim klientům a pacientům a budou na to víc slyšet. A ta všímavost vám může pomoct, nebo terapeutům může pomoct prohloubit terapeutický vztah. My můžeme všímavě naslouchat, můžeme být citliví, otevření vůči všemu, co se v terapii odehrává. Trénujeme Rogersovský proměnný, který znáte, a z přístupu zaměřeného na osobu. A co je velmi důležitý, tak všímavost vám omezuje předsudky
který si někdy můžeme do terapie vnášet jako terapeuti, protože i my jsme jenom lidi a i my máme nějaké jakoby předpoklady, předsudky, nějakým způsobem hodnotíme. Takže když trénujeme všímavost, tak můžeme si uvědomit, jaký jsou naše habituální vzorce hodnocení a to nám může pomoct v té terapii být otevřenější. No a můžeme použít všímavost jako nástroj, můžeme ty klienty učit, můžeme je učit trénovat soucit, laskavost, vnímat tělo, můžeme je učit meditaci, můžeme učit body scan, můžeme používat krátká cvičení, jako je všímavá pauza na nadechnutí, můžeme používat ty technicky. Poprosím o další slide. Ops. Takže když to tak jakoby vezmeme, převedeme do té řeči, jak vypadá terapeut, který používá všímavost, tak je to praktikující terapeut, který sám medituje a ten to může dělat bez ohledu na jakýkoliv terapeutický směr. A potom jsou to směry, které jsou informovaný o všímavosti nebo používají všímavost nějakým způsobem. A pak jsou to ty klasický, my tomu říkáme mindfulness-based interventions, a to jsou klasický 8týdenní programy, který znáte, MBSR, MBCT, kdy ten terapeut nebo učitel učí svý klienty. Mezi ty o všímavosti informované intervence tam patří dialektická behaviorální terapie a ACT, nebo třeba satiterapie Mirko Freeby. Prosím o další slide. Jenom ještě dál. A tohle je takový jako graf, který ilustruje to, co jsem teď říkala, jak vlastně k sobě se mají tyhle ty intervence, které jsou ty, my tomu říkáme programy první generace, tam patří MBSR, MBCT, a potom další, protože ve světě nikdo neustrnul jenom u MBSR, MBCT, ale ty programy mají svoje adaptace. MBSR program je adaptován i pro klienty s ADHD nebo pro lidi, kteří mají závažnou diagnózu a používají se ty programy jako zavedený evidenci. Zavedený rovněž jsou i ty mindfulness informed interventions, kam patří dialektická behaviorální terapie Marši Linehanové. To je taky program přesně daný, strukturovaný. Pacient se tam jakoby, nebo klient se učí, prochází tím programem a mají tam celkem striktní podmínky, taky má velký dropout, protože je dost těžké, je to přesně pro lidi s hraniční poruchou osobnosti. A pak je tam ACT, který je takovej podle mě otevřený všem klientům, použitelný v klinické praxi i mimo klinickou praxi. Poprosím o další. Tak. Jo, tohle je jenom vlastně zopakování toho. To byly na začátku, když v 70. 80. letech vznikly ty programy, tak John Kabat-Zinn byl vlastně průkopníkem. MBSR program má typicky danou strukturu 8týdenní, v kterým je důraz na to formální cvičení i doma a potom se toho chytli vlastně další vědci, kognitivní psychologové si řekli, nám by se to docela líbilo, ten tvůj program, a vlastně ho předělali pro depresivní klienty a nazvali to MBCT, což je kognitivní terapie, založená na všímavosti nebo s využitím všímavosti. Tenhle program má největší evidenci, největší důkazy, protože je efektivní. Je tak efektivní jako udržovací antidepresivní terapie. Takže u klientů, kteří mají opakovanou depresi, tak se říká, že až 43% se redukuje, o 43% se redukuje riziko návratu onemocnění. Je to velmi efektivní program a je s podivem, že tenhle program nenabízí pojišťovna, protože by určitě mnoho lidí s rekurentní depresí mohlo projít tímhle programem. Poprosím o další slide.
A tohle to jsou ty informované postupy, které využívají všímavost. Už se taky etablovaly i na našem českém rybníčku. Dialektická behaviorální terapie se hodně využívá u dětí, které se sebe poškozují, který mají nějaké hraniční rysy. Má taky přesně daný protokol. Terapie přijetí a odhodlání nevznikala, ta jediná z nich nevznikala jako buddhistická nebo jako adaptace buddhistických vlivů. Využívají ty nemeditační techniky ke zvýšení všímavosti a využívají různý transdiagnostické intervence. Typicky probíhá v individuálním formátu, ale může být i v malé skupině. Poprosím dál. Tak, my potřebujeme využít vlastně informace pro to, aby jsme integrovali všímavost a psychoterapii, protože by to nemělo být děláno jakoby nahodile nebo jak nás to napadne, takže my využíváme informace ze základního výzkumu, z tréninku psychoterapeutů, z konceptualizace případu, protože chceme vědět, který klienty můžeme vystavit nebo dát jim nabídku té všímavosti, ale i z obecného výzkumu procesu a výsledku psychoterapie. Poprosím ještě dál. Tak, tam budete muset asi cvakat, protože tam nejsou věty. Jo, bezva, super, klidně všechny to tam nacvakejte. Ono to tak. Takže my vycházíme z toho, že jsou různý typy integrace, ty jsme teď zmiňovali, jsou různý klinický problémy, u nichž ta integrace všímavosti a individuální psychoterapie je užitečná. Zajímá nás, jaká by měla být kvalifikace terapeuta. Jestli má být jenom učitel všímavosti, anebo jestli to má mít i terapeutický výcvik. Zajímá nás konceptualizace případu, ta nám vlastně říká, jestli ten, který klient je vhodný nebo není vhodný. Zajímá nás povaha procesu sdílení, zajímají nás ty typy a optimální trvání postupů všímavosti v individuální terapii, jak zvládáme těžkosti, protože nás nejvíc asi zajímá, když máme klienty, kteří mají různý posttraumatické poruchy, protože ty na první pohled nejsou vidět a objeví se třeba v průběhu té praxe. Takže zvládání těžkostí, jak je zvládáme a jak bychom integrovali ty všímavostní postupy do psychoterapeutických programů. Já tam mám ještě další slajdy, ale já si myslím, že to už bychom úplně všechno nestihli. Já poprosím o navrácení zpátky do toho slajdu. Tady. To jsou vlastně ty místa propojení psychoterapie a všímavosti. Já bych tímhle slajdem skončila a možná bych vám nechala prostor na nějaký dotazy, když se zeptáte k těm oblastem, jak to je možné konkrétně propojovat.